OK. Tak jak jsi pochodila? Máš něco? Převrátila jsem jí byt vzhůru nohama, ale nic jsem nenašla. Sakra! Američan na mě tlačí. Teď budete hledat společně. A ty se budeš pořádně učit tady od řezníka. Ano, pane. OK. Nechceš mi něco vysvětlit? Pane, prohledala jsem jí celý byt, ale nic jsem nenašla. Při odchodu mě trochu překvapila A dostala si podržce. Teď budete stopu sledovat spolu. A ty se budeš pořádně učit tady od řezníka. Ano, pane. Máš nějaký problém? Takhle to podělat. Jsi jak nějaký amatér. Jaký amatér? Ta holka nic neměla, bych chtěla vidět tebe. Taky, že ho uvidíš. Si počkej. Tak to jsem zvědavá. Pán řezník v akci. No na to asi do smrti nezapomenu. Na to nezapomeneš. To ti slibuju. Já tě naučím, jak se pracuje pro pana Zirkovskýho. Učit? Ty mě, jo. A kdo tady rychleji zběhá? Kdo líp střílí? A kdo to líp umí s nožem? Na to je jednoduchá odpověď. Já. Ty. Tak to dokážu. Prohledej ho. Jo, jedem. Tak kde sakra je? Třeba ho něco zdrželo. Blbost. Byl by tady už 10krát. Jdem mu naproti, pojď. Pojď. Dobře, s tou Ale pan Krok a slečna Strážnická, vás bych tady nečekal. Co se tu stalo? Někdo nám tu zastřelil tohohle mladíka. Znáte ho? Ne. Měl bych? Tady slečna, prý o vás dlouho neslyšela. A najednou vás spolu potkám na romantické procházce. Ano, dovolte. Dovolím, slečno, dovolím. Lidi kolem vás padají jako mouchy. Jestli se dovím, že ho někdo z vás znal, budete se mnou mít problémy. Andrej, jdem. Naschle, inspektore. Naschledanou. A pane Krok, zastavte se zítra u mě. Ať podepíšete papíry ohledně bratrovy sebevraždy. Musíme k Petrovi.
Zjistit, co našel. Jak se dostaneme dovnitř? Tak potom šel můj brácha. A taky potom jde někdo, kdo se nebojí jít přes mrtvoly. Musíme si dávat pozor. Ale něco mi tady nehraje. A co? V té válce byl ještě jeden nákres, který se na monitoru neobjevil. Mám to. Zítra si uděláme výlet. Vidím, že mi něco nesete. Jsem hlavně obchodník, takže uděláme obchod. Tady koťátko za to kopí. Je to jenom na vás. Nemám nejmenší zájem na tom, aby tady ta malá skapala. Nechte jí! Dám vám to kopí. Tak jí puste. Bolí. Tak tady máš ještě. Tady. Tak to bychom měli. A co s nima uděláme? Vezmeme je sebou a pak se rozhodneme, co dál. Jasně. Připrav kopí. Já jdu za Američanem domluvit předání. Když bude vše připraveno, mávnu na tebe. Ano, pane. Musíme se odsud dostat a zabránit tomu prodeji.
Andrejo, musíš se odsud rychle dostat. Cestou jsem viděl hájovnu. Doběhni tam a zavolej inspektora. A co ty? Já tady musím ještě něco dodělat. Pojď se mnou, necháme to na policii, ať se o to postará. Ne, než by se sem dostali, už by mohlo být pozdě. Tak dělej, běž.